Rád vás tady po dlouhé době zase vidím. Vánoce byly trošku hektičtější, doufám, že ty vaše byly míň. Ale už je tady zkouškový. A já vím, co si říkáte. Zkouškový? Že to je přece tak málo času. A máte úplnou pravdu. Ale je to spousta času, který člověk může využít k prokrastinaci. Třeba formou natáčení videí. Každopádně vás tady nebudu nudit vyprávěním o tom, proč jsem nemohl natočit video. A radši vám povím o tom, čím jsem prokrastinoval, což se vůbec neprotíná. Takový můj vánoční objev je tohle. Assassin's Creed Black Flag. Je to moje úplně první zkušenost s touhle herní sérií a musím říct, že to začalo zatraceně bavit. Tedy, když říkám zatraceně bavit, nedovedu si představit, že bych měl celou takovou hru odehrát a přitom prostě jenom zabíjet lidi. Teda nevím, problém se zabíjením lidí, ale jde spíš o to, že samotný asasinační mise začnou být po chvíli trochu nudný. Assassin's Creed Black Flag tohle ale řeší tím, že tam nejste jenom asasín. No a s tím se pojí jedna věc, která mě na téhle hře ze začátku trochu zklamala. Totiž myslel jsem, že budu prostě hrozně hustý asasín, který bude tajně mordovat lidi. Takže jsem byl trošku zklamaný, když jsem zjistil, že jsem akorát pirát, který nějakýho našel, zabil a sebral mu hadry. Ale přes takovou záležitost čistého sentimentu za chvíli přenesete a nakonec to je ku prospěchu. Protože krom toho, že plníte normální mise, jaký jsou v téhle hře, asi obvyklý, nevím, žádný z předchozích dílů téhle série jsem nehrál, tak jste taky piráti. A to znamená řízení vlastní lodí, vylepšování, drancování pevností, potápění nepřátelských lodí, všechny tyhle ty věci. Hrdlořeštví, je to vůbec slovo? Hrdlořeštví? A tohle je podle mě jedna z nejsilnějších stránek té hry, protože při dost dobrým grafickým zpracování dostává brázdění od Karibiku úplně nový rozměr. Krom toho v té hře ale ještě jeden rozměr, a to je ten, kde zjistíte, a tohle není spoiler, že nejste vlastně v té hře, ale v současnosti v nějakém stroji na virtuální realitu, ve kterým prožíváte tu hru skrz vzpomínky nějakých svých předků. Teď se nechci nikoho dotknout, Assassin's Creed, jak opakuji, jsem ještě nikdy nehrál, ale tohle mi přijde trošku nadbytečný. Krom toho, že mojí hlavní motivací k tomu tu hru hrát je být pirát a asasin a zabíjet lidi a drancovat, protože to zní trošku drasticky, a ne sedět v nějaký kanceláři u stroje na virtuální realitu. Krátký mezimise, který se odehrávají v současnosti, neuvěřitelně nudný a neuvěřitelně pomalý. Obvykle spočívají v něčem jako, předpokládám, že časem možná odhalí něco víc z lóru hry. Druhou věcí, která mě teď, vlastně spíš po Vánocích, ale doopravdy nadchla, je 5. sezóna Community. Protože, dámy a pánové, 4. sezóna byla slabá. Vůbec to nebylo jako Community, bylo to jako nějaký jiný seriál. Samozřejmě, tam bylo pár skvělých epizod. Především si vzpomínám na tu poslední, a tohle není žádný blbej vtípek, jako poslední epizoda byla nejlepší epizoda, která byla opravdu zábavná. Ale 5. série, dámy a pánové, to je naprostý odvaz. Od první scény prvního dílu jsem měl pocit, jako že jsem zase zpátky v první sérii Community, prostě, kdy ten seriál měl neuvěřitelnou šťávu, neuvěřitelný drive a hlavně naprosto geniální psaní. Po scenaristické stránce pro mě Community představuje všechno, čeho ještě žádný český seriál nedosáhl. Ani film potažmo. Dan Harmon naprosto geniálním a brilantním způsobem znásilnil celou proměnu Jeffa v Dobráka ze 4. série. Abychom to zkouškový úplně nezakecali hned na začátku tohohle vlogu, naproti tomu jsem se opět podíval na muže s kinoaparátem v bezvadném doprovodu The Cinematic Orchestra. Muž s kinoaparátem je ještě s tímhletím doprovodem naprosto bezvadný zážitek. Mimochodem, pokud jste ještě neviděli, link bude v dublidu. Určitě se na to podívejte co nejdřív, protože to poslední video, který jsem na YouTube našel, někdo stáhnul kvůli porušení copyrightu a tohle by mohlo brzy potkat stejný osud. Pokud nevíte, co byste na takovémhle filmu měli vidět, tak rozhodně nedejte svému oku uniknout naprosto neuvěřitelně širokou škálu filmařských technik, která byla ve své době neuvěřitelná, epická, bezprecedentní. A samozřejmě pověstný střih neboli montáž. Takže se nezapomeňte dívat, nezapomeňte prokrastinovat a pokud vás něco zaujalo, podělte se o to s náma, buď tady v komentářích nebo na Facebooku. No a pokud se vám video líbilo, tak lajkujte, komentujte, sdílejte a subscribeujte. A zatím nebuďte in, buďte out.